Hezké dopoledne, myslím, že mého hosta na Radiožurnálu rozhodně netřeba představovat. Jan Šmíd, novinář, dlouholetý zpravodaj Českého rozhlasu ve Francii, předtím také ve Spojených státech amerických, nově zpravodaj České televize ve Francii, tak vítejte. Hezký den. Francouzi se před 14 dny stali mistry světa ve fotbale. Před 5 dny skončila Tour de France. Co ve Francii víc doznívá? No tak bezprostředně samozřejmě Champs-Élysées, přivítání francouzských fotbalistů, bude se o tom mluvit dlouho, bude se mluvit o francouzské škole, bude se mluvit o tom, jak zase vítězství sjednotilo tu zemi, protože... A sjednotilo ji? Myslím, že méně než v roce 1998. Ty problémy jsou tam markantní, ale aspoň pro nějaký okamžik ta země byla jednotná. Tour de France je něco úplně jiného. A já myslím, že rozhlas dokáže přenášet mnohé emoce, ale třeba tady v tomto případě jsem skeptický, protože nedokážu to vypovědět, co Tour de France vlastně znamená. Pro toho, kdo tam nebyl, mám velké potíže vlastně přenést všechno, co cítím, když tam jsem, někomu, kdo sedí teď u rádia nebo jede v autě a poslouchá nás. To prostě nejde. My se o tom ještě pokusíme. Já se ještě vrátím k fotbalovému mistrovství světa. Kdo byl vlastně největší hvězdou pro Francouze? Trenér Didier Deschamps nebo někdo jiný z celého toho týmu? Já si myslím, že to je Mbappé, že to je vlastně on představuje takovou nastupující generaci, takovou naději Francie do budoucna. Také myslím, že nejenže Francie vyhrála mistrovství světa, ale vyhrála s velmi mladým týmem. A to samozřejmě všude rezonuje, protože to je budoucnost. Proto vlastně byli všichni tak nadšení. Takže to nadšení ještě trvá, ještě pořád se ve Francii diskutuje fotbal. Bude trvat pořád, protože když někdo půjde na ligu, tak půjde na ligu v zemi, která je mistrem světa. Proč vyhráli Francouzi titul mistra světa po 20 letech? Já si myslím osobně z jediného prostého důvodu, že dokázal vlastně tu bandičku dát někdo dohromady. Trenér Didier Deschamps. Samozřejmě oni měli vždy spoustu talentů, ale málo kdo dokázal vlastně nějakým způsobem sjednotit. A já si pamatuju, že vlastně během toho šampionátu došlo k jedinému takovému extempore mezi nimi, kdy oni tuším po zápase s Argentinou dostali volno, tak slavili, přišli ve 4 do hotelu a protože jsou mladí a neklidní, tak začali spolu válčit hasicími přístroji. Alarm, museli evakuovat hotel, no a ten Deschamps v pyžamu, možná v luxusním pyžámku, ale přesto jako byl nastoupen stejně jako oni a myslím, že mu to na důstojnosti nepřidalo. Nevím, jestli jsme tu čepičku, co měl třeba na spaní Louis de Funès a podobně, ale rozhodně to nebyla důstojná pozice, situace a on zrušil vlastně návštěvy manželek na celých 6 dnů. Oni měli 6 dnů do zápasu s Uruguay, on to zrušil a to bylo jediné, kdy tam byl jakýsi nesoulad. A on dokázal dát krásně dohromady a to si myslím, že bylo úplně to nejdůležitější ze všeho. A není to ten důvod, proč vyhráli, že naše z ní prostě manželky nesměly? Ne, to ne. To mě nenapadlo, to je docela dobrý nápad. No ne, já jsem si to vykládala právě takhle, to se omlouvám. Jak velká příležitost to byla politicky třeba? Myslím fotky Emmanuela Macrona vedle Vladimíra Putina. A nebo jak skáče a raduje se na tom stole. Fotka roku téměř. Téměř. No tak fotbal samozřejmě je obrovským fenoménem. My se tady vlastně bavíme pořád o sportu, ale sport v určité míře přesahuje ten charakter toho závodění. A pro tu zemi samozřejmě prestiž Francie stoupla, popularita Macrona také. A dlouhodobě, protože on dokázal vlastně se s těmi hráči bavit na jejich úrovni víceméně. Dokázal, já si nejdu představit třeba Françoise Hollande jako mezi nima. A tak, možná je to i tím, že je mladší přece jenom. Že... Možná, že mladší, i když Hollande hrál fotbal a má k fotbalu daleko blíž než Macron mimochodem. Ale takže pro toho politika je to obrovská příležitost a samozřejmě mu to přineslo body a přineslo mu to body dlouhodobě, o tom nepochybuji. Pro Francii to velmi pomohlo i na mezinárodní scéně. Jak už jsem říkal, ta země se trošku uklidnila. Nechci říct, že všichni táhnou za jeden pro vás, to je taková fráze, ale určitě to napětí pominulo, všichni jsou hrdí. Já myslím, že to sebevědomí té země teď velké. My se ještě budeme bavit o tom, jak se žije ve Francii, ale když už jsme v tom sportu. 105. ročník Tour de France skončil, to jsou dopravní omezení, zácpy, fenomenální výkony cyklistů, pády, ale taky 20 milionů lidí podél trati. Jaký mají Francouzi vztah k Tour? Tak neskutečný. Jenom my jsme se potkali 20 minut před vysíláním spolu a bavili jsme se 20 minut o Tour de France a prohlížili jsme si fotky Sagana, tak si myslím, že nemusíme dál nic vyprávět. Je to neuvěřitelná energie, je to neskutečné. Jenom když se vlastně díváte na ty přenosy, a myslím, že i ČT, Česká televize to dělá výborně, Tomáš Šílek,
tak ve Francii tam sedí expert na historii. To znamená, ty záběry z vrtulníku jsou naprosto fantastické a myslím si, že Tour od té doby, co je snímána z vrtulníku, tak vlastně zaznamená další, řekněme, etapu. Takže je to velká skupina lidí, která se dělá samozřejmě jenom kvůli těm památkám a ta země je samozřejmě nádherná, krásná. Ale jak už jsem říkal, to nejde přenést. Vy jste u té silnice, čekáte na ty cyklisty, nad vámi vrtulník, ten vlastně snímá a cítíte to obrovské napětí. A pak vlastně čekáte tam, já nevím, tam stanují nebo kempují 3 týdny, jenom proto, aby viděli, jak kolem projedou za 20 minut a je to všechno pryč. Ale pak máte také možnost se to účastnit. Můžete den předtím si některé etapy nebo jejich části projet. A když už mě vlastně se hrozně líbilo přirovnání jednoho Američana, který řekl, že vlastně málo kde nebo vlastně nikde nemůžete být tak blízko vrcholovým sportovcům jako tady. A ještě jedna zkušenost, jsme se spolu mluvili, já jsem dělal reportáž s Abdou Jaj, když jsem jel na kole. Vy jste jel na kole a já byla tady, ano, my jsme spolu mluvili. A co je teda naprosto neuvěřitelné je, že já si myslím, že jsem pořád ještě slušně trénovaný. Pořád hraju fotbal, jezdím na kole, hraju tenis. Myslím, že jsem v slušné formě. Tak to má v 50 být. Tak, ale když si vezmete, že já třeba to momentu jsem jel, já nevím, 4,5 hodiny a oni to po etapě, mají za sebou celou etapu, dojedou za 40 minut, tak to je prostě neskutečné, nad tím zůstává rozum stát. Kolik z těch fanoušků, bavili jsme se zhruba o 20 milionech lidí, jsou Francouzi. Ono to většinou bývá tak, že když se jedná o ty veliké závody, kdekoliv na světě, tak ti místní to město vyklidí raději, než by u toho byli. Jak to mají Francouzi? Tak je tam hodně cizinců, hodně Holanděnů, přívěsy, ty známé vlastně z jiných sportovních akcí, jezdí tam z celého světa. Mě překvapilo, že Tour je hodně sledovaná v Americe, ale samozřejmě těch Francouzů je tam pochopitelně nejvíce. Oni jsou velmi hrdí na ten podnik, na ten závod, velmi hrdí, protože je to chlouba této země a oni se těší tam vlastně před tím závodem je spousta akcí. A také je velmi těžké získat to pořadatelství. Já jsem mluvil se starostou města, který 10 let je tam bombardoval, že to město je připraveno, že by chtěl, aby tam Tour startovala nebo končila. A teprve za 10 let tuhletu šanci dostal. Oni tam mají třeba 200-300 žádostí z měst, kde chtějí, aby ta Tour byla. Neuvěřitelné. Letos mohl vzniknout dojem, že diváci, že jim nejde třeba ani tak moc o to se podívat, ale o to sejmout nějakého cyklistu na zem. A nebo vyběhnout někde jako exhibicionista na trati. Ale to je jenom prostě součást celého toho. No tak pamatujeme si, před několika lety tam naházeli špendlíky na trati. To se občas někdo takový psychicky nevyrovnaný najde a ten závod poškodí svým způsobem. Proti tomu asi nelze nic dělat a patří to k tomu, jestliže můžete být tak blízko těm cyklistům, zejména v kopcích, kdy vlastně oni jdou skoro pomalej, než vy běžíte, protože je to obrovský sklon, tak samozřejmě něco podobného se asi stát může. Já bych k tomu ještě přidala citát Dana Martina, irského bojovníka ze staré cyklistické školy, který říká, škrábete se do hor a kolem vás hřvou všichni ti fanoušci, až z toho dostáváte husí kůži a přestože úpíte, na tvář se vám nakonec vkrádá úsměv. To je nádherný. A já zdoplním, myslím, že to byl Viktor Igor, nebo kdo přesně kde říkal, že každá malá holka by se měla naučit jezdit na kole, protože tak se naučí řídit svůj život. Jak vypadá francouzské léto? Francouzi jsou takový hrdí na svoji zemi, konec konců mají tam všechno. Jsou spíš doma? Jsou jenom doma. Drtivá většina Francouzů, opravdu drtivá většina Francouzů tráví dovolenou ve Francii. Je to levnější, nebo je ta hrdost je tam taková, že prostě doma je to nejlepší? Oni, ta země je tak pestrá, že tam vlastně najdete úplně všechno a oni nepotřebují někam jezdit, protože vlastně jich je jiný, stejně jako jiná Bretaň. A to je všeobecně známý a vlastně z toho důvodu Francouzi se o ten svět moc nezajímají, protože všechno mají doma. Co se týče Paříže, tak tam vlastně nikdo z Pařížanů není v tuto chvíli. To město ale není vylidněné, protože tam spousta turistů, ale jsou tam takové ty legrační nápisy, třeba jako na 2 týdny zavřeno, lovím ryby v Bretanii nebo něco takového. To tam v latinské čtvrti, já to přesně pamatuju, dokonce jsem z toho vyfotil. Takové legrační cedulky tam najdete. No a tak to město ovládají zcela turisté a Pařížané jsou jinde. Většina Francouzů je na jihu. Je nesmyslem, já každému to rozmlouvám, kdo chce do Provence přesně teď, v tuto dobu. To je šílenství, normální šílenství, protože tam je celá Evropa. Nejenom Pařížané, nejenom Francouzi ze severu, ale celá Evropa. Proč je tenhle týden ve Francii nejhorší na silnicích? Protože
Musíme to trochu zúžit. Samozřejmě dovolená nebo prázdniny 2 měsíce, ale není to tak úplně pravda, protože děti končí školu na řadě míst až někdy 7. nebo 8. Dá se říct, že ty prázdniny začínají v polovině července do poloviny srpna. To je to hlavní období. A teď dochází, teď je ten nejhorší víkend, kdy se ty turnusy, protože tam je to často po tom týdnu, kdy si můžete vzít ubytování na týden, rodiče s dětmi také dostanete tu dovolenou tímhle způsobem. Takže většina to má tak, že teď se střídají. Takže na silnicích je naprosté peklo. A já jsem to zažil, já jsem dokonce vlastně, nemůžete tomu uniknout, já jsem jel ve 3 ráno a přesto jsem třeba u Lyonu, a to je vůbec nejhorší místo je u Lyonu, ten objezd Lyonu, protože tam se to všechno zbíhá, jsem strávil třeba 3-4 hodiny. Tak já myslím, že po těch letech ve Francii už jste na to docela zvyklí. No. Žijete tam 12 let. Vzpomínám si, že o jedné knize, kterou jste napsal, protože jich máte celou řadu o Francii, jste mluvil jako o knize, kterou byste si sám rád přečetl. A to je kniha Francie, co v průvodci nenajdete. Kdybyste teď měl poskytnout krátkou radu někomu, kdo ne teď v hlavní sezóně, ale třeba koncem srpna vyjede do Francie, kam by se mohl podívat, aby nemusel stát na Eiffelovce anebo někde jinde, na těch známých místech? No tak měl by se vyhnout jihu, to v každém případě. A já bych asi doporučil Bretagne, nebo bych doporučil zámky na Loáře, protože... Zámky na Loáře, pardon, mi přijdou zrovna takové turisticky hodně frekventované téma. Dobře, ale nedá se to srovnat s tím, co se děje na jihu. Mluvíme o těch možnostech, všichni mají dovolenou, tam je to pořád ještě relativně přijatelné. Samozřejmě není tam takové horko, když teď je horko v celé Evropě. Ale mě ty zámky hrozně zajímají a hrozně mě baví a myslím, že to patří k Francii a každý určitě sní o tom, že by si koupil zámek a teď je tam vlastně řada akcí, kdy vy můžete ten zámek zachránit, když se stanete majitelem nebo spolumajitelem v takových těch loteriích. Takže Francie a zámky to k sobě patří, je to takový symbol, tak to bych doporučil. A pak vlastně nad Bretaní Normandie je také velmi zajímavá, je to relativně blízko Paříže. No a potom bych doporučil, já mám takové ty vychytávky, místa, která já miluji celým srdcem svým. A to je třeba France Miniature, což jsou také makety. Zmenšená Francie? Tak. Zmenšená Francie. A to je dobré i pro děti, ne? Je to vynikající pro děti, je to vynikající pro nás, kdo mají trošku dětskou duši. Je to kousek od Paříže, procházíte tím a máte tam přesně ty zmenšeniny těch největších dominant, jestli jich tam 300 možná, takže se učíte na tom něco, vidíte, jak je to vlastně poskládané, jak ta země vypadá, je tam všechno, jsou tam zámky, jezdí tam TGV mezi tím. Je to vlastně Francie v kostce a to je mé oblíbené místo. Kdo se chce seznámit s Francií, tak by měl jít tam. A protože pak si vybere. Pak si vybere. Já mám vlastně takovou úchylku téměř. Narazili jsme na tom, když jsem s Honzou Šibíkem dělal ten fotografický seriál, který jsme dokončili, protože Honza, tam máme zásadní rozpor. Já potřebuju vidět to město ze zhora. A Honza naopak to nesnáší, protože říká, já chci lidi, já musím dovnitř, já chci ty obličeje. A takhle vždycky jsme se vlastně špičkovali. A to proto, že já se musím seznámit s tou formální strukturou. Já potřebuji vědět, kde co je, jak je to vlastně rozložený. A pak teprve podnikám výpady a mám trošku přehled, jako chytím se. A tady, kdo se chce chytit ve Francii, tak by měl se podívat, jasně, jak to vypadá před vámi, kde ty zámky jsou, jak vypadají prostě z té perspektivy a pak si to mnohem více užije. Ve Francii žijete 12 let, vyrostly tam vaše děti. Co by se muselo stát, abyste se vrátil domů? Já mám totiž pocit, že se už nikdy nevrátíte. Ne, tak to se stane samozřejmě, já se jednou domů vrátím. Pořád stejně jako jsme na této planetě na přechodnou dobu, tak já jsem na přechodnou dobu ve Francii, to je celkem jisté. Takže přechodná doba od prostě 12 do 24 let, je to možné, cokoliv je možné. Je možné se vrátím, že třeba se zase někdy vrátím do Francie jako důchodce. Ale určitě patřím sem. Mě by zajímalo, jak se ve Francii žije, pokud jde o sociální zabezpečení, zdravotnictví a takové ty věci. Jestli jsme tady třeba na tom lépe, v českých podmínkách, nebo jestli jsou na tom lépe Francouzi, kteří na tom dlouhá léta lépe, než my byli. To je předmětem velké debaty, reforma zdravotní péče. Záleží samozřejmě, jaké máte pojištění, záleží na spoustě věcí. Někde se žije lépe, někde se žije hůře. To samozřejmě se nedá takhle vlastně najednou říct. Já mám pocit, že ta péče je tam dobrá, ale samozřejmě musíte zaplatit, ale oni mají vlastně ty pojistky, takže spíš mám problém já, když chci nějakou péči, protože nemám takové pojistky, jako mají oni, ale myslím, že si nemohu stěžovat. A jak se žije?
Já si myslím, že ten život je radostnější než u nás. To je vlastně taková základní charakteristika. Mám pocit, že lidé jsou veselější. No ale to je dáno o ním slavným Joy de Vivere, že tak, to je jako asi, no. Něco jiného. Oni paradoxně jsou pomalejší. Jsme už o tom mluvili mnohokrát. I třeba tomu jídlu věnují více času. Dokáží si ten život více užít. Těší se na ty kavárny. Řekl bych opravdu, že vlastně jsou mnohem méně stresovaní, než jsme my. A také jsou možná méně zlí, když se dívám třeba na ty komenty na Facebooku nebo na těch sociálních sítích, tak a dnes třeba vzhledem k politice, tak ta země naše je opravdu jako dost ve stresu, tak tam najednou je tam jako, jakási větší pohoda. Samozřejmě je tam spousta napětí mezi různými třeba čtvrtěmi a pochopitelně ty otázky, které Evropou hýbou, co se týče imigrace, přistěhovalství a podobně, asimilace a tak, ale obecně mohu říct, kdybyste se mě zeptal na ten hlavní rozdíl, tak já bych řekl, že ti lidé jsou tam o něco veselější. A když zajdem do těch čtvrtí, do kterých se nechodí, je to skutečně na úrovni třeba Bronxu, kde nemáte co dělat, protože se může cokoliv stát, už je to takhle daleko. Ano, je to takhle daleko. Skutečně tam tyhle ty non-go zóny existují. Já jsem někde četl charakteristiku takové zóny a vlastně oni charakterizují tak, že tam se může, že tam mohou zaútočit kdykoliv na policisty. To se stalo nedávno ve Vitry, kde zapálili policejní vůz se čtyřmi policisty. To se tam stát může, tyto čtvrti tam existují. Není třeba to skrývat. Jsou horší tyhle no-go zóny v okolí Paříže a na předměstí, anebo v Marseille? No, to je zajímavá otázka. Jsou horší, jsou teda velmi špatné na předměstí velkých měst, nejenom Paříže. Paříže samozřejmě, když máte sever, severovýchod, Aulne-sous-Bois, Aubervilliers a podobně, tak to samozřejmě už vzbuzuje respekt. Pak máte ale předměstí Lyonu, která jsou také stejně dramatická, ale i dalších měst. To je takový typický fenomén. Marseille je to trochu jinak. Marseille, jako kdyby to město bylo celé prolnuté. Tam, řekněme, není rozdíl mezi jednotlivými čtvrtěmi, ale jedna čtvrť, která je naprosto výjimečná, to je Castellane. Tam vyrůstal Zidane, kousek odtud. A to je takové sídliště, které je mimo město. Já jsem se tam vypravil a jenom, vlastně nebudu si hrát na hrdinu, byl jsem jenom na začátku. Pardon, vy jste tam jel kvůli Zidanovi? Já jsem tam jel kvůli Zidanovi, ano. Ale nedojel jsem, protože jednak můj průvodce to odmítl, že tam teda nepojede, jsem se zbláznil. A jenom jsme dojeli na tom skútru a já jsem takhle si prozvedl foťák a vystartoval proti mě asi 8 kluků, kteří seděli 200 metrů a viděli mě. A kdyby ho nepřidal plyn, tak jsem se stál levnou potravou možná tam někde, protože to je neskutečné. A to je jedna z těch částí města, kde se opravdu nedoporučuje nikomu, kdo vypadá trošku jako turista, jít. Pozdrav z Domažlic, posílá Pavel. Děkuji vám za práci. Chci se zeptat, zda a kdy popřípadě napíšete další knihu. Pak je tady ještě otázka, jestli se nechystáte psát nějakou knihu o víně ve Francii, v podstatě z podobného soudku. Ondřej se ptá. Tak já jsem vlastně napsal knížku o víně, o šampaňském, obrázky z kraje Šampaň. Teď mimochodem běží vlastně ten postřej ze Šampaně. To byla jediná knížka, která, ono se samozřejmě netýkala úplně vína, ono se týkala toho regionu, ale postupovali jsme v těch postřezích víceméně po stopách té knížky, pak jsem vlastně udělal ty restaurace, ale teď se nechystám, měl jsem v plánu udělat Bordeaux, region Bordeaux, ale teď na to nebudu mít čas, protože ta televizní práce mi, myslím, veme veškerý volný čas, takže určitě ne. Moje poslední knížka je Paříž, co v průvodci nenajdete. Tam mi dala hodně práce. Doufám, že řada lidí ji bude objevovat, to město bude objevovat přes tu knížku, jak mi píšu, a jsem rád, že jsem mnohým tím udělal radost, ale mohu teď prohlásit, že rozhodně bohužel nic nechystám. V loni vznikl unikátní televizní kurz s názvem Jak fotí, který diváky České televize učí, jak správně fotografovat, a zavádí je do 6 evropských velkoměst. Je tam samozřejmě Paříž, Florencie, Londýn, Barcelona, Budapešť, je tam Praha. Ale já si zrovna říkám, při vědomí toho, jak dobře znáte Francii a třeba francouzský venkov, že ty obrázky z venkova by byly daleko krásnější než prostě nějaká města. To je zajímavý nápad, určitě. Ten venkov má neuvěřitelný šarm. Je pravda, že
že Francouzi třeba věnují venkovu asi mnohem větší pozornost než u nás. Tam je takový velmi zajímavý člověk ve Francii, který se jmenuje Stefan Bern, a ten propaguje památky, propaguje historii, má svůj pořad. Oni mají krásnou soutěž, nejkrásnější vesnice ve Francii. A vlastně, když si to uvědomíte, tak to je přece neuvěřitelný koncept. Ty vesnice to zlepšují sami o sobě. To je soutěž celofrancouzská, to není televizní soutěž. Jo, je to jeden den, jeden vlastně je vyhlášená, běží tam těch, já nevím kolik, jestli 20 vesnic, které se dostaly do finále. Máme diváci, taky tuhle soutěž. Diváci hlasují, ale myslím si, že pro ty vesnice obecně je to velká motivace, protože pak dostanete takové ty kytičky a podobně, a že to je ku prospěchu všem. Ale určitě, vesnice autentická, co si o tom budeme vyprávět. No, je to takový ještě pořád taková ta stará Francie a mnozí i naši turisté vlastně jezdí do těch částí. Nejhezčí vesnice jsou třeba v Provence, která v té části, která není blízko moře, ale i jinde. Alsasko, německá pečlivost. No krása. Ale napíše, přeju všechno dobré, pane Šmíde, jak jste potkal Martu Davus a je pravda, že jste jí doporučil psát knihy? No, vlastně poprvé mě k Martě Davus zavezl Honza Pokorný, protože... Martě Železné, když jsem, já už nebyl zpravodaj, Honza byl zpravodaj, jeli jsme tam, byli jsme ráno s jejím manželem Joelem na rybách, nebo viděli jsme, jak vlastně přijíždí lodě a ty ryby se potom putují do různých částí Francie. No a pak jsme se tam vraceli, Martu si zamilovali moje děti. A my všichni jsme si Martu zamilovali. A bylo to tak, že vlastně ona nám vyprávěla věci, které se tam staly. Vyprávěla nám, jak Žil opravdu s tou puškou seděl u okna, čekal na tu lišku a jak usnul, jak ho ráno našla s puškou, ještě se nezastřel nebo nepostřelil. A když mi vyprávěla ty příhody, tak jsem říkal, to není možný, proč to nenapíšeš? A ona začala uvažovat, přemýšlela o té struktuře, jak by to bylo, a pak vlastně ta knížka Dům Bretani, tak se stala bestsellerem. A také ale třeba říci, že asi to není žádná rada, jo, protože kdyby Marta neměla ten obrovský talent, tu neuvěřitelnou sebeironii, kdy si dokázala dělat legraci sama ze sebe, tak asi třeba by ta knížka takový úspěch neměla, ale tam se vlastně skloubilo několik věcí dohromady, jak zajímavost z toho místa. Tak já třeba mám hrozně rád lidi a ve Francii jsem se o to snažím, kteří prošli nějakým životním zvratem nebo nějakým obratem. Jo. Například i Peter Mayle, známý propagátor Provence, tak prošel velkou změnou. Byl ve fázi, kdy se musel rozhodovat, jestli bude žít nudný život nějakého londýnského banky, nebo pracovat v reklamě, zabezpečený, anebo jestli se bude užívat života v jiné části světa. To není jednoduché udělat takový krok. Marta ho udělala a já ty lidi hrozně obdivuju. Když jsme se bavili o dlouholetém zpravodaji Českého rozhlasu, můžu vám něco pustit, jen? Ježiš, co to bude? No, podíváme se zpátky do roku 1995, tuším. Co se týče zmatku, je New York zcela určitě hlavním městem světa. Jezdit tu autem je důkazem ochablosti ducha. V dopravní špičce můžete jet od jednoho bloku ke druhému vzdálenému 50 metrů třeba 10 minut. To, že kvůli oslavám OSN uzavřeli 20 ulic, nemělo na dopravu ve městě podstatný vliv. Stejně tady nikdo nepočítá s tím, že se autem někam dostane. Občas tady někdo někoho zapíchne, a tak bezpečnostní opatření byla mimořádná. Všude kolem vás se motali vypasení policisté v modrých uniformách a řada z nich se v civilu zamotala i mezi prostý lid. Někteří byli prý převlečeni za bezdomovce a s cedulkou Homeless plus Hungry posedávali na rozích ulic a loudili drobné. Tak to je zpravodaj Českého rozhlasu v roce 1995 Jan Šmíd, tehdy ve Spojených státech. Jak se vám to poslouchá? Je tam hodně politické nekorektnosti, teda nevím, jestli bych formuloval podobně dnes, to ještě před mýtů. No to ještě před mýtů, ale je to prostě součást vašeho života. Byl jste zpravodajem ve Spojených státech, ale byl jste zpravodajem ve Francii. Proč vám neučarovaly ty Spojené státy tak moc? Jako ta země, o které tady mluvíme a která už je součástí vašeho já. Nedá se říct, že by mi neučarovali, ten život je tam jiný, ta země je jiná, země je krásná, co se týče přírodních památek, ale ten životní styl, myslím, že jsou, je to, žijí moc rychle, mám pocit, no. Ve většině vlastně v těch městech a také jsou prostě jak malí děti, jak žijí jak podle nějakých pravidel, ode zdi ke zdi, je to vlastně extrémní, a pořád
si říkám, nemůžu zapomenout, co jsem viděl na té zubní pastě. Pro nejlepší efekt je mačka tu zubní pastu ze zadu dopředu. Takové ty instruktáky, co prostě nám se zdá. No, ale to jsou proto, aby vás někdo neusoudil k smrti potom, že jo? No, asi tak, no. A to si myslím, že ta posedlost tím právem je jako velká neúcta k lidem, samo sobě. Zdravím do studia, píše Petr. Pan Šmíd je velký kamarád s Jardou Jágrem. Je to pravda, napsal jste s ním dvě knihy. Chtěl bych znát váš názor na to, jak se vyrovná s blížícím koncem své hráčské kariéry. No tak je to samozřejmě pro něj velmi těžké, protože on je velmi hravý, on chce soutěžit a to tělo už ho přestává poslouchat. Na to se nedá nic říct, je vidět, jak se prostě držel a zuby nechty, prostě chce hrát pořád ještě vrcholově, už asi ne NHL, ale myslím, že v té lize ještě hrát může. Ale mně se líbí, co vlastně říká, že jeho jediným cílem je teď, aby se zítra cítil něco lépe než dnes. Je to mimořádná osobnost. Skutečně jsem rád, že jsem s ním mohl strávit tolik času, když jsme psali ty knížky. Ještě dnes, když se do těch knížek podívám, tak vlastně nic bych neměnil. Dokonce se třeba i začtu. Pamatuju si třeba, že Arnoštu Lustogovi se to líbilo. Tenkrát on byl mým prvním rádcem. Já jsem pochopila, že vlastně ty vaše knihy probíhaly jako součást jakési hry, protože Jágr je velkým dítětem a že naopak, když se mu nechtělo, tak vás vnadil, abyste dělali cokoliv jiného, jenom nepsali. Přesně tak. To u toho Jardy zvlášť je to patrné, že když neměl náladu, tak prostě neměl náladu. A pořád to odsouval. Si pamatuju vlastně ty nekonečná odpoledne, když jsem potřeboval s tím popojet, on říkal, hele, pojď si dát. Minule jsme skoro porazil v tom basketu, pojď zahážem si na koš, tak jsme házeli 2 hodiny na koš a pak jsme přišli a už jsem říkal tak a říkal, hele, taková partička šachů, to by nebyla špatná, ne? A takhle se to táhlo do večera, no a pak se stalo to, že jsme si sedli do toho křesla, Jarda mimo děk pustil televizi, Chicago Bulls, já jsem zapomněl, dneska hru, no a říkal, víš co, hele, zítra ráno, hned na to, po tréninku, ne, až přijedu po tréninku, až se vyspím, a takhle to šlo. No ale pak byly chvíle, kdy vlastně jednorázově, kdy jsme třeba měli hodiny a hodiny, kdy jsme seděli a kdy mi vyprávěl neuvěřitelné věci. A u něj, ono se to dělalo dobře, protože Jarda má smysl pro detail. On věděl, co potřebuju a věděl, že mě zajímají takové ty drobné podrobnosti, kde kdo byl v tu chvíli třeba, kde kdo seděl a podobně. Udělal jste knížku s Ennio Morriconem, to je úplně jiný typ osobnosti. To není s ním, ale o něm. To je ten rozdíl. To je pravda, ale sešli jste se. Sešli jsme se několikrát, tam to vycházelo, jsme obrovské nedefinovatelné touhy ho potkat a obrovské lásky k té hudbě. Musíte mít k tomu člověku jakousi vřelost, anebo naopak jako novinář se snažíte se přece jenom držet dál, abyste nepodlehl šarmu Jágra, šarmu Morriconeho, šarmu kohokoliv, s kým tu knížku píšete. Nedokázal bych napsat knížku s někým jako novinář, k němuž bych měl neutrální vztah. Musím toho člověka bezmezně obdivovat, bezmezně milovat. Jeho věci, které dělají, mě musí velmi vnitřně zasáhnout. Pak to lze dělat, ale jako novinář s někým knížku neudělám. Jan Šmíd, novinář, zpravodaj dlouholetý Českého rozhlasu ve Francii a nyní České televize. Teď už aktuálně, je to tak? Teď už aktuálně. Tak hodně štěstí, děkuji za čas, který jste si pro nás udělal a ať se vám daří. Děkuji a děkuji Českému rozhlasu za šanci, kterou jsem dostal a snad někdy naslyšenou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.